Nazdár pozemštění, tady je Jerin.cz i s Raymancastrem, kde seš? Tady jsem, nazdár. Tak a vítám vás u čtvrtýho dílu Hexitu. Jo. A dneska bych chtěl jít prozkoumat, když se koukneš na viny. Za zelený bobky. To nejsou zelený bobky, to jsou borůvky. Borůvky. Šmorůvky. No a když se koukneš tímhle směrem, no. Se koukám já, no. A koukneš se na minimapku, tak by ti ta šípka měla ukazovat takovýmu šedýmu biomu. Jo, já tam vidím tu věž, no. Nebo já nevidím tu věž, ale vidím tam takový šedý biom hnusnej, tak tam... Já to na mapce vidím. No vlastně, tak když dám page up, tak to jo, že jo. Tak pojď, jdem se tam mrknout. Já už tam mrkám. Neumíš mrkat, dežo. Ty seš dežo. Ty seš hovno, tak pojď. Kde seš sakra takovou dobu? Já už tam běžím. Jsi s naším, že zabijím creepera? Ne. Tak ty jsi, že jsi hodně slepej, no. Ale já už jsem úplně pryč, víš o tom. Ale já jsem z toho baráku vyšel dřív než ty. No jenže já jsem z něj nevyšel, já jsem z něj vyskočil, víš. Aha, tak ty jsi chytrý kluk. No jsem, no, já vím. No jo. Tohle je nějaká blbá mapa, proč se tam nevidíme? Že mě tady zabíjí skeleton. Au. Co pak? Spadnul se. Já jsem na tý... v tom divném biomu. Jsem taky, já jsou tady divoký prasata, asi mě... Crack sand. Cože, popraskanej písek. Tak jo, no, může. Jsi sakra. Zabím tady prasata. Jo, já tady taky vidím divoký prase. Já taky vidím jedno prase přímo přede mnou tady. Jo, nějaký, co se jmenuje Jerin.cz. Jmenuje se Raymancaster. No, tak to ne. Liška, liška, nebo to je králík divnej. To je nějaká speciální tohleta. Mám ti pomoct. Nějaká nedrová. Au? Au? Au. Au. Neser mýho kamaráda. No, oni se tady vážně špatně zabíjejí skeletoni. Když... Je tady Soul Sand. Au. Au. Chci rozbít tohleto. Au. Já je zabijím všechny. Nemám jenom tě natáčet, jak bojuje, že bych si dal kreativ a lítal bych tady o to, okolo tebe. To děláš tak jako tak. Pustý kamenej oštěp. Ten flash, iron. Jau! Hajzl hnusnej. Vem si ten kamenej ten oštěp. Kdybys mi tak šel pomoct, viď? Já už. By taky bylo super. No já to zabil. Jo, jasně. No tak. Jak to funguje ten? Já to nefunguje. To je nějaký divný celý. Pošmalený to je. No jo. Teda tohle je celý. Ale on má... On má můj meč. Jsi měl ukrat, viď? Přiznej to. Ale já jsem docela mrtvej. Chceš pomoct? Ne. Tak ne. Dobře, ne. Hustý, já našel anvil. Já taky, ale... Máš ještě ten trávník u sebe? Já jsem ho dal doma do truhly a teď už máme další stack. Musíme si tam udělat pěkný trávníček doma. Nahoře.
Už první, no, jen věš, neboj se. Já se ničeho nebojím. No, to určitě. Myslím tě, že se bojíš i naší učitelky. Jenže ta je fakt příšerná. Au. To je pravda. Byl nějaký zápalnej. Co to je? Tu duhu neber, to nás krašne. A to je k čemu nebo, dobrý? Nebo vem ji, ale nic s ní nedělej, protože nás to krašne. Obsidián, k čemu mi to je, taková blbost? Co? Flint Knife Blade, to je na hovno. Mi dej, to chci. Jsem to dal všechno do truhly, co nevím. Ne, počkej, jo, to jsou ty, že jo. To jsou ty do té blbiny, co máme, tu truhlu na blbiny. Tinker's Construct se ten mod jmenuje. A je to k něčemu? No, tak pak si z toho můžeš dělat zbraně a nástroje. Creeper, creeper, creeper! Jo, zabil jsem ho, ale je tady tenhle ten nabušený spider. Je nabušený spidře. Ale ty máš ty meče dva. Ne, jeden, proč? Máš jeden na zádech a jeden v ruce. Ale pojď ven, protože on se nějak nedá zabít mě. Se propadnul o patroníž. Ještě, že ses nepropadnul nahoru, ty jo. To by bylo fakt špatný. To se povede jenom tobě. Jo, po něm. Co to dropnul? Ho, meteorite chest plate. Pojď sem. Já vem si to. Bleh. To je nějaký nabušený chest plate dropnul. Víš, že já si ho nezasloužím, ale... Nezasloužíš, no. Ale počkej, dal jsem ti teď ten můj chest plate. Nebo ty, co ty máš za chest plate? To je chest plate. Mám diamantový. Aha. Jsem si udělal radost, no, tak... Co? Závidíš, viď? Znič ty spavnery, jinak tady budem sekat do nekonečna. Wow. To mě hodilo dolů, jo. Jo. Ale nechceš jít dolů, já jsem jako dost hladový a dost mrtvej. Se najes. Já to tady zvládám úplně v pohodě. Ty tam k tobě spadnul skeleton. Hele, teď přišel další. Vyber tu truhlu, jo. Hele, ty nether věci, ty nether materiály jsou takový dost... málo vydržej. Jo, když tak kdyby někdo nevěděl, tak to po čem chodíme, to je Soul Sand. A to na zdech, to je netherrack. Hele, co tady fotkalo okolo mě? To se jako nějak googlo, nebo... To je, když to dělá ten tvůj chestplate, když máš plný inventář. Nemůžeš to sebrat, tak to okolo tebe se bude znášet. Aha. Má to i takový malý efekt, jakože se to dá použít i když, nebo že to občas chvilku se to okolo tebe vznáší, i když ten inventář plnej nemáš. Kapiš to? Ale počkej, já tady vyházím nějaký absolutní blbiny, jo. Soul Sand, Netherrack. Rotten Flesh. Ale oni sem nějak přišli. Vyhodíme je ven. Tohle je naše věž. Teď. Musíme je zabít, že oni budou do nekonečna na nás pořád skákat. Ono to furt okolo mě lítá. Tak si udělej místo v inventáři. No ale ono to furt okolo mě lítá. Prdele. Tak si zkus sundat. Jo dobrý, už je to pryč. Já jsem našel fazolovej stonek. Já nemám šípy. Ne! A jsem docela mrtvý, mohl bys mě jít pomoct. Haló? Pane? Pomoc! Já budu mrtvý, já umřu. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jak se tohle používá? Mimi! Co to máš? Poison granát? Jo. Zodal na sebe, viď? Au.
Čokopédie. Ten pan Southland, to je takový grázl hrozný. Cože? Ani. Jo, my jsme tady fakt vyšla, tady už jsem na tom patřil asi byl, co? Ne, tam jsem byl já. A zničil jsem ty spawnery. A vybral jsi to. Jo. Proč nevzal uhlí? Že je na hovno? Jo, tak. Aha, ježiš, tady jsou dva nabušený pavouci a já jsem se propadl. Neboj se, já je tady zadržím a zamorduju. No tak teď jsem se propadl o dvě patra dolů. Už ti běžím na pomoc. Já žiju v pohodě. Ti nevěřím. Jo, to je ten nabušený. Hele, on mě zabije. Nezabije, já tě on hituje, on hituje hrozně rychle, víš. Přišel jsem o krumpáč železný. Už je mrtvej skoro, musím ho zmlátit, no konečně. Mám z něho nějaký super meč, čum. Co to je za meč? Hej, dej mi ho, já mám jenom sekeru. Ty máš ten nabušený diamant, no tak mi dej aspoň ten diamantový. Sakra, ono to okolo mě lítá. To si no jasně. Truhly. To máš z toho, že jsi lakomý a dáváš mi ten horší. Ne, ne. Ne, vůbec. No, tady jsou diamanty. Ha. Láhev enchantování. Enchantování láhev, no. Mi čokopédia. Já už jich mám hodně. Luky. Aha, proto tady nemám místo, já měl 4 luky, teda 5 luků. Abych řekl, že tenhle meč je horší než to, co jsem měl. Ten diamant. Proč? Jak se jmenuje? Zlaté, to je, co to je, co to je, co to je, co to je? Jo, tady to je, pode mnou. Au, ono mě to zabíjí. Tady okolo mě tvoje věci. Já to mlátím pěstí, pojď mě pomoct. Já jdu nahoru, počkej, já nevidím přes ty věci, co se okolo mě vznášej. Se k tobě budu pořád teleportovat, tak to nezabije. Já chci své věci, já nemám zbraň. Ještě hořím. Já to zabiju, já to zabiju. Jo, myslíš? Jo, jsem skoro mrtvý. Tak teď jsem umřel. Ono se to vyhýlovalo, to snad ne. Ono vždycky, když to někdo zabije, tak se to vyhýluje tím. Ne, neumírej už, nechoď se. No jasně, neumírej, že jo, hlavně, že mám všechny moje věci, viď, kámo. Tak sem nechoď. Mě to schodilo. Už na mě nemůže, já jsem se mu schoval. Uje. Dělej, zabij ho. Už je to skoro mrtvý. To na. Je potom. Hej, musíme rychle dolů. Proč? Napsalo to, že bez toho mástra ta věž spadne. Máš všechny moje věci? Já nevím, ono to zmizelo vlastně. Tak ty jsi hodnej kluk. Mě vydaloval inventář, jo? Ne, počkej, už to lítá okolo mě, dobrý, asi jsem to našel. Musíme já... dolů, nebo nás to zabije, dělej. Já se budu postupně propadat, to bez toho. Pozbírám tyto věci. Já jsem našel svůj diamantový meč a Iron Shield jsem našel. Jo, postupně to sbírám. Rayman Caster was blown up by Jerin CZ? What the f? Aha, tady je nějaký zombie, co se teleportuje a vybuchuje. Já bych nějaký... se schoval do věže. Ta vybouchne. Fakt? Tak to jdu pryč teda. Nejdem domů? No mně se domů moc nechce, já jsem přišel o všechny své věci. Hele, mám tady pro tebe možná něco. No, a co takhle ten diamantový chestplate? Tak mám 17 diamantů, z toho si něco vyrobíš, ne? Jo.
To je hrozný, to je strašný zombie. Pojď, on se teleportne, když do něj hitneš. Jdem domů. A zapálí tě a ještě na tebe střílí firebally. Tomáši, pojď, jdem domů. Já jsem to slyšel, no. Se nemůžu tady přes to dostat. Protože mě stojíš v ksichtě. Kde vlastně bydlíme? Já už ani nevím. Vidíš mapu, ne? A jo, hele. Tady je obří strom, co má 4 bloky jako kmen. No super, jsem z toho úplně unešenej. No ty ne možná, ale já jo. Jsem si odebral vzorek. A vemu ho, až přijdu zpátky dom, se kouknu, co dělá. Hele, on nás ten fireballovej zombík pořád pronásleduje. A domů taky může k nám. To nevím. Doma bychom se měli cítit bezpečně. Měli bychom, no. Já jsem doma, jsem doma. No dobrý, zavřel jsem mu dveře. No, tak to jsem si toho teda moc neodnes. Ale mám nějaký meč, Rift Blade. Rift Blade? To zní dobře. Já ti to hodím, možná že to meč není. Ty to lítá okolo mě. Já se musím postavit do tebe, abych to sebral. Aha, tak to jo, pojď. Musím být u tebe, protože ten drop je prostě ve vzduchu. Už to vyhodil? Jo. Je zase u mě. To dáme do truhly. Tak jo. Je to tady v tomhle. Rift Blade. Opens a temporary doors. Special teleport attack and rotates existing doors. Au. A to ti dělalo malej damage. Kolik dává tohle? Au. Větší damage. Kolik dává tohle? Žádný damage. Ale kolik dává tohle damage? A ono to ještě zapaluje, aha. Já vím, jak tohle funguje. Já ho nezabiju. Pojď mu, ne, tady krev. Já už jsem skoro mrtvej. Ale krev. To je tvoje krev? No něco moje, něco tvoje asi. Ne, to je, to dělá tady ten oštěp. Ten funguje tak, že ho natáhneš, přijdeš k někomu a zapíchneš ho, že já bych tě zabil teďka, kdybych to udělal. Rift Blade. Co to dělá? Co když tím kliknu pravým? Hustý, ono se to nějak natahuje, hej. Já kliknu sem, jo. Ne, to snad ne. Ne. Kde jsem? Do prkna. Ono to zmizelo. Ono to zmizelo a teď je tady jen takový černý kentus ve vzduchu. Do pr... Počkej, já to zkusím použít znova, třeba přijdu za tebou. Jo, dobrý. Nazdar. Teď nikde nic není. Cože? To je nějaká místnost, ne? Nějaká černota, já se bojím, že někam spadnu, když odejdu. Co to je? Podle minimapy je to místnost. Jo, vyšel jsem zeď. Jsem v rohu. Můžeš postavit nějaký jiný blok? Jo. Můžu. Takže tady je roh, jo. Hej, taky jsem tak kroučnutej furt. Ne. Ty jsi kroučlej. Au. Aha, on je tady. What the fuck? Je to jsme? Jo, je to čtvercová místnost. Ale ono se to dá kopat, to černý. Jo. Na ránu, já nemám skoro. Čím, ale... Pěstí. Proč neděláš džuzny, Pako? Tady jsem udělal džuzny, hej, koukej.
Okolo tady toho dřeva je takhle do kolečka takový rigol. Schválně, co to udělá, když to postříkám krví. Au. Nic, to je jenom krvavý. Počkej, já zkusím do toho... Oh. Počkej, počkej, ne, musím projít já. Jsem doma. Pojď. Teď pojď ty. Už jsem tady. Kde? Prděl. Jo. Co tebou? To byl lák asi. Už mě vidíš? Jo. Já? Co do mě rubeš? Protože jsi kroučnutej furt. Nerubej do mě. Aha. Co? Do mě seknul, ubral si 2,5 srdce a pak si ještě 3 srdce upálil ohněm. Já jsem viděl, že ti to sebralo 10. Jo, na půlku no, časem. 10 to je 5 srdcí. Jedno srdce je 2. Jo, takhle. No, protože můžeš mít přeci půl srdce, že jo? Jasně, jo. Jenže já mám teďka velký hovno. Přišel jsem o svůj diamantový chestplate. Dobře, dám ti na něj diamant, když tak kňučí. A dáš mi i na kalhoty. No, tak to uvidíme teda. Jinak tě zabiju fishing rodem, jako v survival games. Tohle ti stačí? Já jsem to nesebral. Aha, tak ne. Kam mám dát ty diamanty? Hele, teďka tě nemůžu zabít fishing rodem. Já teď nemůžu otevřít truhlu. Já jo. Já ne. Tak to budou asi lagy. Ale já tě můžu rubnout. Tak ji otevírej s prázdnou rukou. A už teda. Hmm. Tak tam jsem tam dal diamanty teda. No tak ty si teda vemu. Ne všechny, ne že všechny sežereš. Kde jsou, tady jsou. Hele, máš ten anvil? Ne. Jak to? Mě zabilo mě to a ty jsi mě to spálil nějako. Tím svým super chestplatem. No tak. Já bych si chtěl upravit ten meč můj. Tak to se ale nedělá anvil, no taky ale. Stejně nemáme Frezarite, nebo jaký to je meč. Living Metal. Ale já jsem dostal nápad. Co když otevřu ten rift třeba tady? No. Jdu. Ty blbečku, ty jsi tam prošel dřív. Tak je to tady nový. Tak se vrát, ať můžu taky projít. Hovno, tam nejde už, tam to nic není. Tady ten blok si musíme nějak označit, kdyby tady tenhle ten smrad zmizel. Proč? Takže tam jakoby teďkonc prostě je místnost, že jo? Otevři to tady. Neotevřu, tam nic není, to je zase ta samá černá místnost. Aha, a když to otevřeš tady? Tak. Počkej, já projdu. Zase jsi tam prošel ty, já taky chci chodit mezi... Nebudeš. Světama. Je to zase úplně stejný tam. Hele, počkej, já jsem tady někde viděl, kde tohle černý tam taky bylo, ale jakože už samo to tam bylo. Aha. Pojď za mnou. Au. Au. Počkej, ty mě utíkáš, já jsem zabíjel spider. Kam zběžel? Tamhle. Oh! Já jsem našel tu hexitickou kitku. Hexical essence. Ty debile, ty zabíjíš to, po čem bychom mohli jezdit, no nic. Stejně jsme to museli jednou zabít, protože ono nám to dá... Chocobo feather. Tady, pojď sem. A jo? Otevři to, já tam budu první. Abych... Oh, něco tady je, pojď. Hustý. Že jo? Sebevražedna. Super krajní dveře. Kam to asi vede? Zpátky domů. Jestli... Oh, hustý, vážně. A teď jsou tam ale dveře. Hustý. Takže teď je to na furt. Ale už tam nemůžu projít, tak to. Takže jsi laglej, víš? Jo, tak. Bude tím. Au. Už to bude.
No. No a tímhle bychom asi dneska mohli skončit, ne? Jo, ukončíme epizodu a uvidíme se zase příště. Doufám, takže že jste si z krajních dveří něco odnesli. Krajní dveře. No tak uvidíme se příště a nezapomeňte nám dát nějaký... Já se propadnu do to patroní, jsou tady 4 truhly. Tak to mě musíš ukázat. Nabušený truhly. Ber všechno. Co ty truhly? Ty berem taky? No já vzhledem k tomu, že jsem ti teďka úplně všechno vzal, že jo, protože teď je to moje, tak nevím. No a s touhle, s těmahle dveřma se dneska loučíme. Jo, s krajníma dveřma. Tak doufám, že jste si to užili a nezapomeňte nám dát nějaký lajky, subscribenout se a taky nám napsat nějaký komenty. Tak čau.